A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Hana Holišová. Všiml jsem si, Hano, že když ta hudba takhle hraje, že s váma to začalo hned jaksi tak šít. No, s váma ne. Se mnou ne, já to umím zadržet, i když mě to stojí hrozných sil, ale u vás to může souviset s tím, že je to blíž vaší profesi než u mě, že jo? Možná. No ne, tak vy hrajete v muzikálech? Taky. Taky. Mm-hmm. Dokonce, vy jste kdysi chtěla dělat muzikál? No. Nějak to tak na mě jako přišlo, no že ne, bych myslím, jako chtěla, ale... No ne, jste dělala přijímací zkoušky, ano, tak jste chtěla muzikál, tam usilovala vás nevzali. Nevzali. Tak jste šla na normální dramatickou. Jo, a tam k mému překvapení mě vzali. Vás vzali a od té doby děláte muzikál. Od té doby tak zatím se daří dělat obojí. Prosím vás, někdo mě říkal, že těžko snáší, když se vás někdo ptá na osobní věci. A tak já to snáším, ale nerada na to odpovídám. Nerada? A proč? Mm-hmm. Jako? Tak protože si myslím, že osobní věci jsou osobní věci a... A co je pro vás osobní? Třeba můj partnerský život a tak. Jo, a co váš partnerský život? No ne, a co tam je za problém, že o tom nechcete mluvit? Není tam žádný problém. Ale to je divný, že byste o tom nechtěla mluvit, kdyby tam nebyl problém. Mně to nepřipadá divný. No ne, tak... Jako, vám nepřipadá divný, že nechcete mluvit o partnerském životě, když tam není problém? Ne, vůbec. Já jsem spokojená, ale nemám potřebu o tom mluvit. Veřejně, veřejně. Vy máte, tak povídejte. No, já když jsem šťastný, tak mám potřebu o tom mluvit. Samozřejmě, kdybych měl nějaký trauma, tak... Tak můžeme si popovídat, jestli chcete. Jo? O vašem osobním. Tak jak jste šťastná? Ne, vy jste říkal, že o tom rád no mluvíte, když jste spokojený. No já jsem to tady řekl stokrát, to všichni znají, ale nemě zaujalo, no tak osobní partnerský. A to je jediný, co považujete za osobní partnerský život? Jo, tak je to jedna z věcí, o kterých nechci mluvit a potom taky nějaký jako detaily rodinného života, tak nepovažuji takhle, to za důležité. Detail rodinného života je co třeba? Já nevím, nějaký pikantnosti z mého dětství, dospívání a tak. A vy tam máte nějaký pikantnosti? Tak to má snad každý. Já ne. Ne? Tak chodil do školy, domů. Do školy, domů, no. No, jo, ze školy, domů, z domova do školy, někdy na hřiště. No. A vy tam máte co navíc? V dětství. No v dětství. Jste šla ještě někdy někam jinam, jako? No to je právě to, o čem nemůžu mluvit. Tak. Jo, ale to by mě zajímalo teda. No tak to věřím, to si můžeme potom třeba říct. A to bych říct, do vás neřekl, že vy jste takovej typ. Ne, prosím vás, já jestli se nepletu, tak Holišová, to je vaše jméno, ale vlastně... No příjmení spíš, ale... Teda příjmení, no. Ale má to souvislost s herečkou Blaženou Holišovou? To byla první partnerka vašeho pana otce, že? Ano, první žena mého tatínka. A máte k ní pozitivní vztah? No, já k ní mám pozitivní vztah jako k herečce a osobně jsem ji bohužel teda nikdy neměla šanci poznat, což mě mrzí. To já vám něco ukážu. Už vyjede ta obrazovka, což je 10 minut. To je Blažena Holišová. No, krásně. No, kdo to tady je krásný? Yeah! Kdo to tady je? Taková no, pikanterie z mýho života. To je krásný. No, takovej krásný, ne? Ten je, teda. Vás to ani jak ne to, já jsem čekal, že se úplně rozklučíte, až promiňte, to uvidíte. Já se zahleděla na Holišovou. No, to je moje první filmová maminka. No to je nádhera. No, můj druhý film a moje první filmová maminka. To je krásný. Mám tady z toho filmu ještě jednu fotku. To jsme my tři. Pan Dohnal, pan Lipský a já, my tři. Máte krásný výraz. No, jsem byl zvídavej tehdy. Tak to jsou moje pikantérie, tak zhruba všechny. No, krásný. Ale to byl můj druhý film a pamatuju si na něj recenzi do dneška. To byla komedie, detektivní. A recenze byla, neznám slov, jimiž bych hořce plakal nad detektivní taškařicí Dva tygři. To byla první kritika, kterou jsem si o sobě přečet. Uh-huh. A poznamenalo vás to? Myslím si, že částečně jo. Přestával jsem jim dávat takovou váhu. Dobře, jak to máte vy? S kritikama?
No, nebo s recenzema, no, kritika je takový divný slovo. No. Dáváte tomu váhu? Tak. Nebo máte nějaký vytipovaný recenzenty? Dávám tomu tak poloviční váhu. Jakože přečtu si to, akceptuju názor, něčí názor, že to je něčí názor, ale samozřejmě jsou pro mě důležitější daleko víc jako odezvy mých, já nevím, mého okolí nebo lidí, o kterých si myslím, že to pro mě má smysl. No. A z hlediska sociálních jaksi zařazení, co byla taková nejzajímavější vaše role? Tak nad tím jsem ještě nepřemýšlela. No proto vám to dávám, tu otázku. Jasně, počkejte, jste si to já jednou se prošla. No tak můžeme to tak v rychlosti probrat. Sociální postavení jenom těch postav. Tak hrála jsem takovou nějakou lehkou děvu, no, ale tak na ale... to se asi neptáte. No ne, tak sociálně to je hodně dole. Jo, záleží na úplně. Když jste hrála lehkou děvu, studovala jste tu roli nějak důkladně? Jak to myslíte? No jak herci někdy jdou do té profese a pár... Nějakou, ponoří se do toho. Nějakou dobu to dělají, aby poznali tu problematiku. Ne, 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 tak to jsem nedělala. Ne? Ne, ne, ne. Jako naučila jsem se text a oblíkla jsem si ten kostým, ten dal hodně. A... Ten hodil a hodně? Pak už, ano. Někdy bývá problém s partnerem, když žena hraje tuhle roli. Jo. U vás? Ne, ne, ona se tam, ta moje postava naštěstí s žádným partnerem nějak ne, jako výrazně nestýkala. Ne, s autentickým partnerem bývá postava pro herečku, která hraje lehkou děvu. Jo, takhle, rozumím. Ono ho to trošku jako pohorší někdy. Jo. Některý partnery. Jo. Tak já jsem asi měla štěstí, jo? Že to snad nepohoršovalo. Viděl tak to? Tvářil se, že v poho. A viděl to? Nevím. Jo, takhle. Jako věděl, co točím, čili ale nechodí nevím. Na vaše představení? Já teď jsem mluvila teda o představení filmovém. Ne, čili on ne, nechodí divadelní. Na vaše filmy? Asi jo, občas jo. Jo, vy nevíte. No vím, ale tak nemám úplně přehled o tom, co viděl nebo neviděl. No to je pikantní. Jo, tak to jsem ráda. A čili vy nemáte takový jako těsný vřelej vztah nějaký? Takhle, jak často si sdělujete, co děláte? Tak jak je potřeba. Pravidelně, já myslím, že pravidelně. Pravidelně jednou jo. Do roka? Myslím, že častěji. A vy jste kdysi natáčela i seriál tady na Primě. No a proč ten řeknete, ten název toho seriálu? No, ho klidně řeknu. No, řekněte. Velmi křehké vztahy. VKVčka. No, jistě. No. To byl pověstný seriál, to byl no, jeden z takových velmi. Těch, co prolomili tady tu dramatickou tvorbu na komerčních televizích. Co jste tam hrála? Já jsem tam hrála zdravotní sestřičku Aničku Peškovou. Prosím vás, a u těch seriálů tam je takový zvláštní fenomén. On je vůbec u herecký profesor, ale u těch je to obzvlášť, že často lidi si identifikují ty postavy jaksi autenticky, jako by to byly autentický životní figury. Měla jste to taky s tou sestřičkou? Měla jsem to i se sestřičkou a mám to s postavou, kterou hraju i teď. A je to, no. Takový, je to takový zvláštní, to snažím jako pochopit. Říkám si, jste několikrát týdně u těch lidí doma v obyváku, tak oni mají pocit, že to je teda pravda. No, ale je to, zároveň mi to přijde srandovní, jako že si někdo fakt může myslet, že když je někdo vrah v seriálu, tak je teda vrah asi to ve skutečnosti. Mám já. Máte, co si myslíte? Ne. Tak ne, ne, já ne vrah, ale já hrál tak negativní postavy, že spousta lidí pak žasne, že zdravím třeba vůbec. Ale tak to může být taky jaksi věkem a tak, ale když začíná mladá herečka, hraje sestřičku, že jo? Tak taky ona, když je mladá a začínající, tak si ji o to snáš identifikujou, protože ji ještě neznají jako herečku. No ale tak měla jste nějaký zážitek s tím, že by vás někdo udělal nějaký výpad, nebo oni, jsem si všiml, jako znají ten děj ty fanoušci velmi jo, dopodrobná. Znají, znají, no. A říkají vám přesně, co byste měl dělat, neměl dělat. No to mě fascinuje. No, no. No. A vy jste se tam dopouštila nějakých zločinů v té roli, jo? Ne, ale byla jsem taková hodně umilá a to vadilo. To byl problém. Jo. No. A co chtěli, abyste byla temperamentnější? No, abych byla trošku temperamentnější a trošku víc řešila ten život tam a tak, no. Jak řešila? No, jako abych byla aktivnější. Že ta moje role byla taková utáplá, no. A možná v soukromí nejste unila? Jako v soukromí doma, jsem trošku, jsem hyperaktivní. Pořád. Jo? No. Jak se to projevuje? Tak různě. No ne, jako, že uklízíte? No, tak... To nevím, jestli patří úplně k hyperaktivitě, ale... Já taky ale... nevím. Já nejsem hyperaktivní, takže já nevím, ale... No, tak občas si tak jako z ničeho nic mám takový zlom, jako vypadám docela klidně a potom mám zlom a začnu ale lítat, co? Zpívat, tančit. Doma? No. No to je fantastický. No, je to super. No ne, u vás je to výborný, protože to, co zpíváte, je většinou nacvičený, že jo?
No, jak kdy? No, to, co si zpívám doma, nemusí být vždycky nacvičený, že jo? A ještě tančíte při to? No, taky. Čili partner má vystoupení jen tak z ničeho nic? No. A nebo je tam i šance, že přijde domů a je uprostřed vystoupení rovnou? Ne, to já většinou tady ty stavy mám třeba z radosti z toho, že přijde domů nebo tak. Kolik je mu? No kolik mu je? No, vy nevíte. Přemýšlím. Vy nevíte? Jo, proto vy nerada, protože ono... Ono vyhřezne, že vy nevíte, jestli chodí na vaše filmy, kolik mu je, taky nevíte, proto nerada ty osobní pikantérie. To není taková pikantérie vědět, kolik je partnerovi let. Takhle, je starší než vy nebo mladší? Je mladší než já. Je mladší. Mm-hmm. A tak se vám to zdá pikantní? Ne. Ale to je pikantní. Fakt? Vám to přijde pikantní? Ale dobře pikantní. Jo. No, no proto spí tak tvrdě. Čili on je nějaký mladionkej úplně. Ještě mimi. No, miminko. Tak. On tančí, ne? Že jo? Vy tak jako zacházíte přesně do těch témat, o kterých jsem říkala, že úplně se mi nechce povídat. To, že povídat. Tančí je nějaký zakázaný téma. Ale není. To každej ví tady. No tak jo, no tak ví, tančí. Ale tak nemusíme to úplně rozebírat. A co tančí. Na tom je, že tančí? No nic. No tak proč bychom neřekli tančí? Tančí. No. No. Nejen tančí, že jo, taky hraje muzikále. Taky no, jste prosím. Se tam poznali, ne? Ne. Ano. No tak, poznali se na muzikálu. Jsou pecky teda, jako opravdu. A to se vám fakt zdá pikantní? To jste nečekal, že? To je nuda. Já jsem nudná. Ne vy, ale to, taková, ale věc, to je přece běžný, že se lidi poznají při té práci. Jo, ale víc, já neříkám nic, skoro. No to není cílem, abyste sem přišla a nic neříkala. No a tak, že byste zaspívala? No já nevím. Proč? No ne... Já jsem tady vybral dneska pomocníka Davida. Děkuju, to jste hodnej. Protože on říkal, že jste vždycky si chtěli zaspívat duet. Mm-hmm. Tak si ho teda dejte. Dobře, děkuju. Já ještě s dovolením mám tady pro vás jenom... Nějakou pikantérii? Já jsem si všimla, že jsem občas nosí dárečky. Ano. Možná jsem to měla dát dřív. Tak to je pozdrav z Moravy. Jsou to zhudebněné básně Jana Skácela, který Aha. byl samozřejmě moravským básníkem. A žil v Brně. A zpívá tam teda několik interpretů, kteří už tady u vás. Poseděli. A jo, tak. Jak je to krásně výtvarně. Tak děkuju moc krát. Tak, ať se vám líbí. Hana Holišová. Děkuju. Ukrutně pršelo, tvůj deštník do sucha zval. Pak se ten zázrak stal, navzdory dešti jsem splál. V očích dva plamínky, těma s mě celou noc hřál. Rtěnkou na zrcadle ráno vzkaz od tebe stál. Jsou jen já mrak na srdci mám. Dík tobě mizero s talentem k milostným hrám. Kdykoliv
kdekoliv zaprší, slyším tvůj zrychlený dech. Až se zas potkáme, doufám, že nebude zpět. Hana Holešová.